Ja by som chcela privítať našu ďalšiu rečničku alebo hostku. Je to Tereza Štepková, bývalá riaditeľka Inštitútu Terezínskej iniciatívy. Okrem toho pedagogička a teologička. No a neviem, Tereza, si tu? Vidím ťa niekde? Áno, už ťa vidím. Tak vítaj medzi nami. Vlastne veľmi sa tešíme, ak správne viem, budeš nám rozprávať dnes o tom, ako dejiny vedia byť inkluzívne a vlastne ako dokážeme rozprávať o inklúzii, ale možno nie, ale povedz mi ty sama. Ja moc ďakujem za uvedení, predstavení. Ďakujem za tú príležitosť dneska mluviť. Chci moc poděkovat nadaci Milana Šimečku za organizaci téhle konference a mojí skvělé kolegyni Marii Smutné, která na tom ten projekt vlastně vymyslela a v Institutu Terezínské iniciativy ho vede. Takže za veškerou přípravu i za veškerou podporu, kterou mi ona i další kolegové, bohužel bývalí kolegové z institutu, v těch posledních měsících dali. Nechci, ale musím říct, že je to pro mě trošku zvláštní situace vlastně vystupovat na konferenci, kterou jsme společně nějak vymýšleli, ale zároveň jako host. Takže se předem omlouvám, jestli se někde zaškobrtnu nebo možná budu mluvit trochu chaoticky, protože je to prostě zvláštní situace. Já bych vás chtěla taky poprosit. Na začátku jsem si připravila krátkou prezentaci. Spíš je to taková pomůcka pro mě, abych řekla všechno, co vám chci říct. Každopádně s vámi budu sdílet obrazovku a když to udělám, tak na vás moc neuvidím, budu se soustředit na to, co říkám. Tak to ale vůbec neznamená, že bych se netěšila na vaše otázky. Naopak, budu za ně moc ráda. Jenom vás poprosím, abyste si třeba ty otázky, které vás napadnou při tom mém povídání, napsali a potom jsme se k ním vrátili nebo jsme jim věnovali tu druhou část toho společného setkání dneska. Tak já tady překlikám, doufám, že se mi to... Ne, moment, promiňte. Sdílím obrazovku. Tak, vidíte moji obrazovku? Ano. A, skvělé, děkuju. Tak já ji... Můžu to vlastně tak teď do té formy, které jsem to chtěla ukázat. Takže název toho mého příspěvku je Inkluzivní dějiny s podtitulem Komu patří historie. Musím říct, že jsem neměla moc času přemýšlet nad tím názvem v těch posledních týdnech. A vlastně jsem se musela sama podívat, co ty výrazy vlastně znamenají. A to, co už jsem trošku říkala, že to moje povídání dneska bude spíš než přednáška, takové společné přemýšlení o věcech, o kterých já přemýšlím v posledních několika měsících. Takže chtěla bych je vlastně společně s vámi rozebrat, diskutovat o nich. Chtěla bych se taky podívat společně na původní významy slov, které jsme si zvykli používat a možná někdy ani už nevíme, co znamenají. Je to právě v těch výrazech, které používáme v poslední době, mi přijde, že se to stává. Rozhodně mně se to stalo s tím pojmem inkluzivní a inkluze a inkluzivní dějiny. Proto jsem se vlastně šla podívat na to, co ten výraz znamená. Takže ta první část, co to tady ta inkluze je, když jsem si vzala slovník latinsko-český a česko-latinský z roku 1926, který mám po svém prastrýci, tady ho můžu ukázat, tak mě to vlastně trochu vyděsilo, protože to slovo includo znamená zavírám, uzavírám, svírám, bráním, zamezuji a také zahrnuji. Tak to bylo potěšující.
Když jsem se dívala do latinského slovníku na internetu, tak jsem našla překlad slova includere jako končit, což mě taky trošku vyděsilo. Potom jsem se šla podívat na slovníku cizích slov, který na mě vyplivl všechny tyto výrazy, kterými vás nebudu zatěžovat, jenom mi přišlo zajímavé je uvést takhle na obrazovce a vlastně, když chviličku se na ně podíváte, tak nevím, jak vás, mě prostě trošku překvapilo, kolik různých významů to slovo má v různých vědních oborech, které mě ani nenapadly, že s tímhle slovem pracují. A vlastně mě překvapilo, jak jsme s tím slovem pracovali. Musím přiznat, že nevím, jak na Slovensku, ale v České republice to bylo v posledních, nevím, 2-3 letech velmi frekventovaný výraz ve smyslu inkluzivní výuky a inkluzivního vzdělávání v českých školách. A stal se do značné míry dost polarizačním pojmem, na kterém se vlastně, bych řekla, až jako zasekávala diskuze o tom, jak má vlastně moderní vzdělávání, které má tu inkluzi zahrnovat, co vlastně znamená. Naštěstí, pardon, teď nejde kliknout. Naštěstí je tady Wikipedie, která mě tentokrát zachránila a kde jsem našla tedy jednoduchou větu. Inkluze znamená zahrnutí nebo přijetí do nějakého celku a jejím opakem je exkluze, tedy vyloučení. Zahrnutí a přijetí byl tak ten výraz, který jsem od toho slova inkluze očekávala a jak vnímám to, co má zahrnovat pod pojmem inkluzivní dějiny nebo inkluzivní historie. To druhé slovo bylo dějiny a tady bych chtěla trošku rozvinout, jak jsem to použila v té anotaci, jestli se je nějaký rozdíl vlastně mezi pojmy historie, dějiny a minulost. Na přemýšlení o těchto výrazech mě přivedla filozofka Anna Hogenová, která působí v Praze na pedagogické i husitské teologické fakultě a vlastně věnuje se druhu filozofie, hlavně fenomenologii. A ona vlastně mluví o rozdílu právě mezi těmi pojmy historie, dějiny, potažmo minulost, kdy říká, cituji, že historie je popis událostí v kauzální řadě. To znamená příčina, účinek, příčina, účinek. A ta příčina je příčinu a dá se ověřit. Z toho vlastně vysuzuji, nebo tak to chápu, že historie je tedy ta vědecká disciplína. Po obor vědy, který se snaží o co největší exaktnost, o přesnost dat, o jejich doložitelnost, případně dokazatelnost, o porovnávání vlastně těch faktů, která vyzkoumal. Co je to potom, co jsou to ty dějiny? Anna Hogenová říká, znovu cituji, dějiny, ty jsou něčím jiným. Ty jsou popisováním počátku. Počátek se musí vždycky poprvé a naposledy zrodit v hlavě toho, kdo ty dějiny čte. Počátky jsou základem sebepoznávání, uvlastňování toho, čemu říkáme život z vlastního pramene. Konec citace. Pojmy počátek a vlastní pramen jsou poměrně náročné pojmy, které rozvíjí právě Anna Hogenová. Každopádně v téhle souvislosti z toho rozumím, co to tedy znamená. Podle mě to znamená, že dějiny jsou něco, k čemu si každá, to je vlastně ten vjem, kdy každý z nás si tvoří vztah nějaké určité dějinné události, fenoménu, tématu,
kterým se zabýváme nebo které čteme, které vidíme ve filmu, jakkoliv, se s ním seznamujeme a je to to, jak my ho vnímáme, jakým způsobem ho vidíme. Zkusila jsem ještě přemýšlet o tom, jestli může být rozdíl mezi dějinami a minulostí. A když o tom opravdu intenzivně přemýšlím v těch posledních několika měsících, tak mi tam ještě rezonuje to, že minulost je něco ještě blíže spojeného s naší osobností, vlastně s námi samými, s naší autenticitou. Minulost je něco, co je s námi bytostně spojené, co tvoří vlastně také naši identitu, co jsme buď sami zažili autenticky, anebo se nás to týká skrze naše předky, lidi, které jsme znali, co zkrátka se nějakým způsobem vlastně dotklo nás samý. Jak zkoumáme historii a možná nějakým prožíváme minulo. To, co je zkoumáním historie, jak už jsem naznačila, je prostě vědecká disciplína, ve které se díváme na historická fakta z hlediska důkazů, dokladů, archivních dokumentů, materiálů, pamětí sepsaných vlastně soudobými autory, třeba deníkových záznamů a dalších vlastně pramenů, se kterými pracujeme. A jejich součástí jsou také vlastně vyprávění orální historie, o které jste dnes už také během programu slyšeli, která se vlastně stává i tím dokladem té exaktní vědy historické. Co současně ale v ní se té orální historie se vlastně spojuje, ta autenticita lidských prožitků a myslím si, že hodně záleží na tom, jestli v téhle souvislosti, jestli čteme knihu někoho, nějaké vzpomínky, anebo jestli máme možnost se s tím člověkem také setkat. Byla jsem teď jenom na závěr předcházejícího příspěvku a vlastně už to, že člověk může poslouchat a vidět i takhle přes internet toho vypravěče, je velmi silný, mám pocit, že silnější zážitek než to čtení pamětí, i když to samozřejmě taky působí. Obě to, co jsme se snažili v Institutu Terezínské iniciativy na to klást důraz je, nebo bylo, že je potřeba kombinovat, jak vlastně ty původní prameny, ty dokumenty, nějaké doklady historických událostí, tak pohledy různých lidí a jejich autentická prožívání těch historických událostí. Protože každá z těch oblastí vlastně poskytuje trochu jiný obraz těch historických událostí, které se snažíme poznat, které se snažíme také pochopit. Samozřejmě, že ale i když pracujeme s těmi původními prameny, archivními dokumenty, tak stejně tak, jako v těch vlastně té, nechci říct definici, ale v tom vlastně vnímání těch dějin, většina nebo existuje mnoho různých pohledů na ten jeden dokument, ve kterém je napsáno, je prostě nějaký souvislý text nebo nějaká informace. Vlastně i ten jeden dokument mnoho z nás bude číst jinak, bude ho trochu jinak vnímat a do toho všeho se vlastně odráží i naše autentická zkušenost, kterou máme.
ten slide je takový náročnější v tom, co to znamená tedy to zahrnutí versus vyloučení, nějaká inkluze versus exkluze. Nevím, do jaké míry je možné to vlastně vztahovat na ty kategorie historie, dějin a minulosti. Obecně prostě vnímání naší minulosti, dějin, historie, jakýmkoliv způsobem to pojmeme, je podle mého názoru potřeba vnímat způsobem takovým, že do něj prostě zahrnujeme. A to zahrnování, mně se líbí ten výraz v tom smyslu, že nám vlastně ukazuje, že můžeme vlastně přibrat, zahrnout a líbí se mi myšlenka jakéhosi pozvání k tomu, abychom se na ty dějiny dívali společně. A lepší výraz možná než to zahrnutí je vlastně to společné vnímání nejen historie, ale těch dějin jako obecně. I těch, které, těch faktických dějin, které se snažíme poznat, i těch dějin, které nám ukazují, že se je máme snažit nějakým způsobem pochopit. Otázka nároku na vlastní dějiny, které jsem dala do uvozovek. To vlastně paní Mošňáková mluvila o tom, že jsme všichni pocházíme z Afriky. To, co vlastně považujeme za tradiční, že se díváme na dějiny a naší a historii a díváme se na tu naší historii, jak tomu říkáme, a vlastně v tom se odráží a vnímáme to tak, že to je historie našeho národa, naše národní dějiny nebo etnické skupiny, nějaké skupiny lidí, kteří mají, často to bývá v tom pojmu národní, to, že máme společný mateřský jazyk, tak to vlastně ukazuje, že to vnímání je velice rozšířené. Co jsem chtěla říct je, že mu říkáme tradiční, ale ono vlastně není moc tradiční. Ono je to vlastně dost moderní věc, která nás provází v posledních 150 letech od 19. století se vznikem vlastně těch národů a nacionalismu. A to, že jsme si na to zvykli, znamená vlastně, že to je tradiční. To, co nám tenhle pohled vlastně nechci, umožňuje, on nám vlastně umožňuje ty dějiny někoho jiného, koho jakoby nepřibíráme do té naší skupiny, ať ji definujeme jakkoliv, tak nám to umožňuje je vidět podle mě jednoduše. Jednodušeji, než je tomu v případě, když je vlastně otevřeme, zahrneme do nich i ty lidi, kteří jsou ti oni, nejsou v té naší skupině. Abych uvedla příklad, pamatuju si, když jsme začali začali jsme se zabývat v Institutu Terezínské iniciativy tématikou holokaustu Romů v České republice a pořádali jsme první takovou vstupní konferenci, ve které jsme chtěli otevřít spoustu otázek a mít vlastně podněty k tomu, jak s tím tématem pracovat, což bylo v květnu roku 2017. Už jsme se vlastně rok a půl přibližně jsme se tomu projektu věnovali. Hledali jsme, nebo hlavně kolegové historici, hledali archivní materiály v archivech v České republice. Ale byli jsme na začátku. A pamatuju si, jak na té konferenci, myslím, že měla 2 dny, už ten druhý den, tam byly
Podařilo se nám přizvat vlastně zástupce romské komunity, představitele její České republiky. A vlastně se mluvilo, vždycky se nahodilo nějaké téma, které souviselo s druhou světovou válkou a s Romy. A postupně jsme se vlastně dostali i do předválečného období. A tam začaly zaznívat vlastně ty obrazy dějin předváleční České republiky, té naší zlaté éry první republiky Masarykovy z pohledu Romů. A já si pamatuju, jak jsem těm lidem, kteří tam byli už to odpoledne, druhý den říkala, já už to nechci poslouchat. Já už nechci slyšet, jak říkáte, že Češi diskriminovali Romy už před válkou. Já už toho mám prostě dost. A neříkala jsem to takhle drsně, ale měla jsem opravdu jako hrozně nepříjemný pocit z toho. A to tak zkrátka je. V našich dějinách je spousta nepříjemných momentů, které ale pokud si je nepřiznáme a neprožijeme podle mého názoru ten pocit i té nepříjemnosti, tak vlastně nemáme šanci takovým trošku metafyzickým způsobem dospět jako společnost. Protože pokud před nimi zavíráme oči, tak se vlastně v takovém traumatu nebo mindráku vlastně táhnou pořád dál a my je dále přenášíme na svoje děti. Čemž je právě to nebezpečí, že jsou nevyřčené a vlastně už nikdo neví, proč ta atmosféra prostě taková je, protože vlastně nebyla pojmenovaná. A teď se dostávám k tomu tématu téhle konference. Pokud si dobře vzpomínám, tak je to holokaust. A to je velice citlivý moment našich společných dějin, který vyžaduje velice citlivý přístup. A to proto, že se dotýká naší společné nedávné minulosti, zasahuje do životů žijících lidí nebo jejich jiných potomků. A kdo jsou tito lidé a jejich potomci? To jsme my všichni. Protože jsem přesvědčená o tom, že holokaust je zlomovou událostí obecně lidských dějin. A my všichni vlastně jsme jím zasaženi. Můžeme se podívat na tradiční rozdělení Raula Hilberga na tři skupiny vlastně lidí, kteří jakoby aktérů druhé světové války a holokaustu, tedy oběti, pachatelé a přihlížející. Samozřejmě vidím, mám tady překlep, omlouvám se, ale mohli bychom o těchto kategoriích velmi dlouho diskutovat, mluvit o tom, koho všeho zahrnují, v jakých situacích a jakými, jak to mám říct, jak jsou vlastně diverzifikované, co všechno vlastně v sobě zahrnují a jaké rozdílné prožitky těch lidí, aktérů vlastně do sebe sobě obsahují, ale myslím, že to základní rozdělení vlastně platí. A v tom smyslu jsme vlastně všichni lidé, kteří během druhé světové války žili se v nějaké z těchto kategorií nebo v těch skupinách ocitali. Samozřejmě, že je to velice těžká záležitost vůbec nad tím přemýšlet a přiznat
nějakým způsobem něco, o čem mluví Karl Jaspers ve své kategorizaci viny, té na ty čtyři kategorie, ve které vlastně ta nejvyšší metafyzická vina je vlastně vina opravdu všech lidí, kteří v té době žili, i když nežili třeba, nedotkla se jich ta historická událost úplně jich bytostně samých, ale přesto vlastně sdílení obecně lidství se nás dotkla prostě všech. Jedním, myslím, že takovým příkladem může být projekt, fenomén Hanina Kufříku, kdy o osudu dívky z moravského malého města, která byla obětí holokaustu, začaly bádat děti z Tokia v Japonsku, kde náhled na druhou světovou válku a ta autentická paměť a minulost vlastně druhé světové války je jako naprosto odlišná od té naší evropské. Ale ten fenomén, který to vlastně vyvolalo, že dokázali zmapovat a vytvořit vlastně muzeum holokaustu v Tokiu, mi připadá jako, nechci říct důkaz, ale něco, co ilustruje to, že ten opravdu jako fenomén holokaustu je něco, co tak to bude znít taky hloupě, ale co nás vlastně jako taky jako lidstvo spojuje, protože ta jakoby bezprecedentnost toho, jakým způsobem ta vlastně nenávist mezi lidmi probíhala a kam až do jakých důsledků došla, je zkrátka, nechci říct určující, ale ilustrativní. To, co říká, tady jsem dala jenom pár, chtěla jsem naznačit, proč je vlastně holokaust jedinečný v tom slova smyslu, že nám ukazuje, opravdu jako příkladně ukazuje, co znamená moderní společnost. Také o tom mluvila paní Mocňáková, jak je důležité, jak jsou důležité ty dějiny 20. století, protože oni nám opravdu ukazují, kam může ta naše moderní civilizace a společnost vlastně směřovat, nebo vlastně nám ukazují, kam směřuje. To, že holokaust nebyl žádné vybočení, nějaký exces z té naší cesty k lepším výsledkům, ale vlastně jeho důsledkem. A to, že my vlastně v těch parametrech, které ta moderní doba nastavila, pořád pokračujeme. Tak, a teď se dostávám sem. Co musíme udělat pro to, abychom se z holokaustu mohli poučit? Tady jsem dala do toho titulku slovo musíme do kurzívy a poldem, protože jsem chtěla se u něj zastavit. Moje maminka říká, nic nemusíš, umřít musíš. V tom smyslu chci používat to slovo teď ne nikoli v absolutním jeho významu, ale v jeho podmínečném významu, v tom vztahu k tomu tématu, o kterém teď mluvím. Řeknu takový jednoduchý příklad. Musím mít peníze. Neplatí absolutně, že nemusím mít peníze pořád a vždycky. Pokud si chci koupit rohlík, tak musím mít peníze. Proto tady používám ten výraz musíme,
pokud chceme, musíme něco dělat, nebo to, co vám teď chci říct a nastolit jako návrh na diskuzi, že to musíme dělat, pokud chceme, abychom se z holokaustu poučili, pokud k tomu chceme vést sami sebe. Jsem přesvědčená o tom, že o holokaustu musíme přemýšlet a diskutovat a přizvat tomuto přemýšlení a diskuzi co nejvíc lidí. Tím přemýšlením a diskuzí myslím svobodné přemýšlení a svobodnou diskuzi ve smyslu v tom, že tom, jak vnímám svobodu. To znamená, moje svoboda končí tam, kde končí svoboda tvoje. Pokud a konstruktivní a kultivovaná diskuze také vlastně pracuje s tím, že tam, kde se dotýkám jakéhokoliv citlivého místa, tam musím vlastně zbrzdit a tu diskuzi vést prostě jiným způsobem. Myslím si, že holokaust prostě musíme vnímat v co nejširším slova smyslu a musíme se nebát do něj zahrnout co nejvíc lidí. To znamená nejenom lidí, v tom smyslu osobností, ale jejich pohledů, perspektiv, a to i těch autentických aktérů, těch, kteří žili v období holokaustu a kterých se dotkal, ale i vlastně nás, dnešních lidí, kteří si k němu tvoříme nějaký vztah. Jsem přesvědčena o tom, že ho musíme stále podrobovat novému zkoumání. Dlouho se mě dotýkalo, když mi říkali známí, a co na tom holokaustu furt zkoumáte, když už je všechno, se ví. Platí jako ve všem ostatním. Jakmile to začne člověk zkoumat, tak zjišťuje, že tam je, no, jsou tam bílá pole, která je potřeba objasnit, vysvětlit, zjistit. Ale i ta, která už jsou známá, je potřeba se na ně dívat znova, protože věci se mění. Svět se mění, my se měníme společně s ním. Mění se i naše vnímání i těch faktických událostí, které se staly. A i v tomhle smyslu se na ně musíme dívat jakoby stále znova. Musíme se snažit jeho aktéry nehodnotit a nesoudit, zejména dnešními měřítky, což je velmi těžká věc. Osobně si myslím, že přichází taky s věkem, že je mnohem přijatelnější to nesouzení a nehodnocení pro starší. Mě v 45 letech už to vím mnohem lépe, než když mi bylo 20 a měla jsem pocit, že vím přesně, co lidé tehdy měli dělat a jak se měli rozhodovat. A rozhodně nesmíme srovnávat míru utrpení nebo počty obětí holokaustu, ale myslím si, že bychom se měli dívat na příčiny, průběh a výsledky jednotlivých komunit, nebo těch, které měly na komunity obětí i v té jejich různosti, i v tom, co mají společného. Teď si vás musím přesunout, abych viděla, co mám dole. Taky si myslím, že si musíme uvědomovat důležitost kontextu. No, to není moje myšlenka, to je obecná právě myšlenka fenomenologie nebo z ní pocházející, že vlastně pozadí je často důležitější než ten objekt, na který se díváme, protože na tom pozadí se vlastně ten objekt ukazuje, vykresluje. V té historické vědě, ale i v dějinách je prostě důležité vidět kontext, situaci, ve které se ta událost nebo cokoliv stalo. A díky tomu, že se díváme na ten kontext, můžeme zase vidět z jiného světla, třeba i tu už dávno známou
událost nebo nějaký fenomén. A to, co se mi sem nevešlo, jak teď vidím, tak důležité je si uvědomovat a hled, nebo je důležité hledat, ano, odpovědi na otázky, ale svůj velký význam mají i věci, které jsme nenašli. To znamená to, co se nedochovalo a proč, nebo se to nezaznamenalo a pak je zajímavé se ptát proč. A já jsem na konci své prezentace. Tak moc krát vám děkuju za pozornost a prosím o vaše otázky. Tak ďakujeme veľmi pekne, Tereza. A ja musím povedať, že veľa vecí, ktoré si hovorila, tak ako keby vo mne rezonujú už dlhšiu dobu, či už je to v práci s kritickým myslením ako takým, ale hlavne v práci s výskumom a nielen historickým výskumom, ale aj akokoľvek zberom dát, ktorý robíme v súčasnosti. Takže myslím, že si dala taký veľmi zaujímavý keby vhľad do, teoretický vhľad do toho, ako sa vlastne pozeráme na tú realitu a ako sa jej snažíme porozumieť. No a moja, kým teda týmto tu podnecujem opäť naše publikum, aby nám mohlo kedykoľvek zaslať nejakú otázku, možno ja stále na v online konferenciách alebo na školeniach hovorím, že nemusí to byť otázka, možno začnem, že čo si myslíte, že musíme robiť? A môžete napísať čokoľvek, čo si myslíte, že je dôležité a uvidíme, ako to vieme potom dostať či už do vyučovania alebo našej každodennosti. Takže posielajte nám buď otázku, alebo odpoveď na moju otázku, že čo si vymyslíte, že musíme robiť. Tereza, ale mňa by teda zaujímalo, keď si hovorila o tej kategorizácii, obece, páchatelia a tí, čo sa pozerajú. Ono je to, Tereza, že je to veľmi všeobecné. Vedela by si nám ukázať čo najkonkrétnejší príklad, ako si vieme zobrať napríklad obete holokaustu a čo to z tvojho pohľadu čo najdetálnejšie ako vyzerá. Ako keby sme si úplne tú kategóriu alebo tú skupinu ľudí sa snažili roztrieštiť na čo najmenšie jednotky. Neviem, či dúfam, že nie je moja otázka príliš komplikovaná, ale tak ako to ty vidíš napríklad. Kto všetko sú obete toho holokaustu? Aha, děkuji, to je moc zajímavá otázka. Taky jsme o tom hodně přemýšleli a dneska už bych se jako bráním kategorizacím nebo nějakým jako přesným definicím, ale myslím si, že oběť holokaustu je v podstatě, jsou to lidé, kteří byli přímo vlastně postiženi, byli v koncentračních táborech, když to řeknu jednoduše. Byli to lidé, jsou to lidé, kteří také přežili, kteří nejenom ti, kteří zahynuli a nedožili se osvobození v květnu 1945. A vlastně teď mi připadá zajímavé i přemýšlet o tom, jestli oběti holokaustu tady nejsou i vlastně příslušníci druhé, třetí, čtvrté generace, jejich potomci, kteří už velmi obsáhle, nebo prozkoumáno, popsáno, nesou vlastně trauma holokaustu dál a sami v sobě. Pokud byste, jestli se ptáte na kategorie, jako kdo patří do holokaustu. Možná také jako velmi konkrétné příklady, že keby som to mala, keby možno povedať ako špecifický príklad nejakému študentovi, tak je to pani Eva Mosnáková napríklad, hej, ktorá je už staršia pani, ale stále zapadá do kategórie vlastne tej obieti, predpokladám. Ale mohlo to byť aj mladé dieťa, hej, že keby sme to len na základe veku, ale to je len moja taká špekulácia, hej, že samozrejme, že ako vieme čo najkonkrétnejšie ukázať, kto ten človek je? Najkonkrétnější mi přijde, že to je prostě člověk, který jo, prošel těmi koncentračními tábory. Asi to nedokážu úplně jako přesně konkretizovat. Otázka je, jestli jsou oběťmi holokaustu také lidé, kteří emigrovali před nacismem, protože stejně postihl vlastně jejich život i další život přesně jejich potomků.
No, asi konkrétne si to nedokážu, Nie, to je v nebo tak poriadku. jako nepřemýšlení. Možno, ak by som sa mohla ešte spýtať, a ty si veľmi pekne povedala, že mali by sme pracovať aj s ľuďmi, vlastne, ktorí pociťujú tú traumu, teda tú druhú a tretiu generáciu. Prečo je to zaujímavé možno v súčasnosti skúmať týchto ľudí alebo zahrňať ich do týchto výskumov? To je jedinečně zajímavé, když se tomu slovu trochu zdráhám, protože mě je vlastně, nechci, aby to znělo hloupě, ale mě těch lidí vlastně hrozně líto. Jo. Já jsem se během té práce v institutu s mnoha z nich setkala, jsem za to strašně ráda. A většina z nich, když jsem jako navrhovala, že by bylo dobré, aby o těch svých vlastně sami o sobě mluvili taky, tak říkali, já nemůžu, já nejsem moje maminka, můj tatínek, já jsem neprošel těmi tábory a nezažil jsem to, co oni, nebo nezažila jsem. A pak, když jsme se chvilku dál bavili, tak říkali, no jasně, ale já musím, protože je to moje povinnost. A mě bylo vlastně v tu chvíli jakoby hrozně těžko je přesvědčovat, aby třeba předstoupili před studenty, protože jako si uvědomuju ten rozpor, který to v nich vyvolává, nebo který v nich vlastně je a je hrozně těžký. Ale ještě, abych odpověděla víc na tu otázku, podle mě je to strašně důležité v tom smyslu, k tomu jsme došli s kolegy v institutu, že právě ta paměť té druhé, třetí a další generací ukazují, že holokaust neskončil v květnu 45, ale ovlivnil další a další generace, ovlivnil životy lidí na dalších zatím, jako nevím, 80 let, ale určitě ovlivní i ty další. A v tomhle smyslu jsem přesvědčená o tom, že holokaust a druhá světová válka ovlivnila i naše životy, i nás, kteří nejsme oběťmi holokaustu, nebo naši předkové nebyli, ale v nějaké z těch kategorií jednoduchých nebo těch velmi obecných jsme se nebo naši předkové nějak nacházeli. A myslím si, že proto je to ten zlomový bod, protože my si ho vlastně neseme pořád sobě dál, ať z té perspektivy. Ono je to veľmi zaujímavé a možno pre učiteľov biológie, ja to viem preto, lebo chceli ten pokus robiť na mne, ale že na druhej a tretej generácii vlastne vidieť vlastne tú traumu, ale vyslovene fyzickú a psychickú traumu na genetickej informácii a na neurónoch. A robia v Prahe takýto výskum, kde vlastne cez MRIčko sledujú vývoj mozgu a hľadajú ako keby tie spoločné znaky. Takže je to veľmi zaujímavé, že tá trauma nie je len otázka minulosti a histórie, ale vlastne možno si ju nesieme každý z nás v našej fyziológii. Ale to je akože samozrejme, robí sa o tom stále len výskum a možno je to zaujímavé vidieť to prepojenie aj s iným predmetom. Já vím o tom výzkumu vlastně změn na mozku, který dělal profesor rektor na Brněnské univerzitě v České republice. A tam teda, jestli můžu, tak je to strašně složité, mě opravdu dalo hodně práce se v tom trošičku aspoň zorientovat. Co jsem pochopila, tak opravdu ta šedá kůra mozková lidí, kteří prožili, tedy ten výzkum byl, co já jsem slyšela, ty výsledky hlavně o té první generaci, tak vlastně tu šedou kůru mozkovou opravdu jako pozměnil. A ten prožitek, co si pamatuju, hlavně pozměnil vlastně tu část, ve které jsou schované emoce. A co mi ještě přišlo zajímavé, že vlastně čím mladší byl ten aktér, ten člověk, který za války žil a zpostihl ho holokaust, tak tím víc k tomu poškození došlo. Takže vlastně mnohem větší poškození postihlo děti a čím mladší, tím hůře.
Tereza, dochádza nám čas. Ja ti veľmi pekne ďakujem za tvoj príspevok, za to, že si sa k nám pripojila. Myslím, že tvoja téma a to, akým spôsobom rozprávame o inklúzii, o tom, koho zahrneme alebo koho vylučujeme, nie je len otázka minulosti, ale je aj otázkou súčasnosti, pretože predsa každý z nás raz bude minulosťou. Takže môžeme sa zamyslieť nad tým, koho vylučujeme a koho zahrneme už teraz a ako sa o nás bude učiť v budúcnosti. Takže ďakujem veľmi pekne, Tereza, za to, že si tu s nami bola.